Hezký den, milí diváci. Dovolte, abych pokračovala v povídání o terapii Bikomem s paní magistrou Janou Němečkovou. Jani, ahoj, buď nás vítána. Ahoj, Alžbětko, děkuji za pozvání. No moc ráda se stalo, protože byly obrovské ohlasy a velký zájem o pokračování v povídání právě o těchto úžasných přístrojích, co všechno dokážou. A ty jsi nás teda dneska vybavila arzenálem všech možných lahviček, skumavek, flaštiček, no prosím tě, a úžasný přístroj, tady máme, povídej a zasvěť nás do toho. Takže jsem dovezla terapeutický přístroj Bikom Optima římská 2, takže to je takzvaná nejnovější pecka, kterou používáme na trhu a prodává se. A je to mobilní verze, takže se to dá složit do kufru a odvést kamkoliv. Takže proto to bylo jednoduché i přivést sem. A ten přístroj je schopný pracovat i bez elektrického proudu, má baterii, takže to je velmi jako výhodné pro terapeuty, kteří třeba jezdí i třeba za tím klientem. No a když si to vlastně všechno... Prosím tě, ten přístroj umí co nebo dělá co? Je to o tom, že biorezonance je vlastně odraz rezonance do lidského těla a teď v poslední době se říká bikomová medicína nebo také frekvenční informační medicína a ten bikom posílá do těla informace, které jsou pozitivní a zase naopak ty negativní může rušit. Takže když zjistíme na tom přístroji, který jsem tu měla minulé, BBC Advance, co vlastně tomu tělu chybí, kde není energie, tak tento přístroj dokáže napravit vlastně tu, pošle tam zdravou rezonanční vlnu do těch orgánů, kde ty buňky tu zdravou vlnu nemají. To znamená, když to řeknu laicky, dobře nejí, nepijou a nevylučujou, takže to potom je zase blízko k té detoxikaci, tak ten přístroj dokáže tu energii spravit, dokáže to tam poslat a ten orgán má zase jako dobrou funkci, může se očišťovat a také může rušit informace o virech, bakteriích, o jiných toxínech i ze životního prostředí. Takže se bavíme o tom, že je tam nějaký vysílač, přijímač a když ten přijímač je zahlcený škodlivýma informacema jako tělo, tak vlastně nepřijme tu informaci. Takže na takovémhle principu posílání té rezonanční vlny. Každá vlastně frekvence, každá hmota se dá poslat, má frekvenci, takže tady proto pracujeme s takzvanýma frekvenčníma vzorkama. A já jsem si přinesla jako ukázku, co všechno ten Bikom dokáže udělat. Takže když se toho klienta vlastně změřím, tak potom následuje terapie. On si jde sednout právě na podložku, přes kterou jde 2 metry do prostoru rezonanční vlna a ještě dráhy na těle, meridiány, protože jedeme podle tradiční čínské medicíny i tady v té terapii, tak chytneme těmahle měkkýma sondama. Takže já jsem vzala ukázky sond, které třeba dáme na krk, na oči, když je nějaký problém, nebo se to dává na brzlík, na hrudník, nebo na břicho ideálně a jede se na solar plexus. Přes solar plexus nejvíc, to znamená tadyhle přes břicho. Je to neinvazní zase terapie, na tom by komu ten klient sedí tak zhruba do hodiny, do 60 minut, protože i tady samozřejmě platí míně víc, takže musíme pečlivě najít, která ta část těla nemá energii, na tu dáme terapii a to ostatní už si pomůže samo, protože se posílí samouzdravovací schopnost těla. No a pak můžeme pracovat terapii bakterií, že tu rušivou informaci vygumujeme. Jo, takže to je vlastně princip té biorezonanční terapie. Vychází to samozřejmě z kvantové fyziky, jak už jsem předeslala minule při tom dílu, tak vlastně i tenhle přístroj využívá toho, že hmota je energie, pracujeme s biofotonama, s rezonanční vlnou, hmota se chová jako částice, jako vlna, jenom záleží na pozorovateli, takže
Za tvůrce rezonance se považuje profesor Raymond Rive. To je velmi, velmi kontroverzní osoba. On přinesl lidstvu obrovské množství. Vynalezl mikroskop s velkým rozlišením, ale protože to bylo v době, kdy byl velmi v rozkvětu farmaceutický průmysl a byla druhá světová válka, tak on umřel v zapomnění. No. Ale jeho odkaz tady zůstává, biorezonance. Teď je opravdu jedna z metod, jak pomoct klientům. Janí, když bychom to srovnali s plazmou, dá se to vůbec srovnat? Jo, to je častá otázka, Alžbětko. V podstatě je to srovnatelný přístroj a mezi nimi je rozdíl takový, že tenhle systém je otevřený. To znamená, že ty můžeš k tomu směrem k tomu klientovi dávat nějaký vzorky zvenčí a testovat, jestli to chce, kdežto třeba v těch konkurenčních přístrojích ten systém je víceméně uzavřený. Jo, ale jinak je to hodně podobné a je, mm-hmm. je to de facto jeden taky z přístrojů, který umí velmi, velmi pomoct. Já jsem si ten výkon vybrala, protože on má obrovskou variabilitu možností, jakou cestou jít. Můžeš samozřejmě terapeutovat tělo, tělesnou buňku, cokoliv, tkáň, orgán, ale můžeš se zaměřit i na to energetické tělo. To samozřejmě umí i ty konkurenční přístroje, ale tady pravdu můžeš přenést přes ten bikom cokoliv. Třeba pravdu jsem vzala sadu drahokamů, minerálů, to znamená, dáš do toho vstupu nějaký frekvenční vzorek nebo kámen nadrcený třeba a vlastně převedeš tu frekvenci do těla. Jo, třeba tady to je citrín, takže to je na čakru solaru plexu. Dáš do vstupu, tu informaci přenášíš prostřednictvím modulační podložky, prostřednictvím měkkých sond do pacienta a on má profit vlastně z toho kamene třeba. Jo, ale stejně tak tam můžeš dát třeba frekvenční vzorek, nějaké třeba aminokyseliny, kterou mám tady a to tělo dostane vlastně aminokyselinu a ví, že dostává informaci o tom, že když z potravy přijde bílkovina, tak přednostně vidí to, že si má lepší třeba zrovna tuhle věc, tuhle aminokyselinu, tuhle část bílkoviny. Takže to je asi ten rozdíl, že tam vlastně pracujeme i s nějakými vstupy víc. Jo? A proto jsem přinesla tolik sad, protože existuje jich daleko ještě víc, které se vlastně přenáší rezonancí do toho těla. A já jsem si řekla, že tyhle vyberu hlavně proto, že minule jsem hodně mluvila o tom těle a teď vlastně je tady i terapie toho energetického těla. To mě taky moc baví a přináší to výsledky. Jo? Protože někdy máš ten problém třeba jenom v emoční rovině, není to ano. V té tělesné. Takže jsem vzala nejdřív sadu, kde je vlastně tradiční čínská medicína. Tu máš tady před sebou, takže tady vlastně je 5 elementů. Mm-hmm. Dřevo, voda, kov, země a oheň. A tady ty ampulky fialové úplně na konci, tak to jsou různý zátěže virama, bakteriema. A vlastně vkládáme do bikomu ty pozitivní frekvence, tak se dá na vstup lymfa a přenese se zdravá frekvence do těla. Potom se vlastně s tím energetickým polem pracuje tak, že si vlastně můžeš předat třeba Bachovy esence, protože ten bikom se dá kombinovat i s jinými metodami. To mě právě na tom fascinuje. Takže tady máme třeba ampulky s Bachovými esencemi, máme tady terapie barvou, máme tady terapie kameny, tady je mám frekvenčně, tady je mám fyzicky a tadyhle jsou vlastně čakry. Takže jedeme podle barev, ale také podle ke každé čakře je v tom těle žláza s vnitřní sekrecí. Takže když jedeme od spoda, tak je to vlastně pohlavní orgány, nadledvinky, slinivka, srdce, plíce. To sice nejsou žlázy s vnitřní sekrecí, ale ta středová čakra se týká tohohle okruhu. Pak je tam štítná žláza, hypofýza, hypotalamus a epifýza. Takže jsme vlastně od spoda. Já jsem si tady vzala jako pomocníka tu svíčku. Takže vlastně červená to koresponduje s tou sadou. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 je ta epifýza. No a
Můžeme dělat terapii jednotlivých čaker, takže když třeba udělám terapii té šesté čakry, tak udělám i štítnou žlázu. Vždycky, když zapneš ten bikom na tu energetickou část, tak i pomáháš tomu orgánu, který pod tím je. Takže to můžeš říct z obou stran. Ze spora nebo ze zhora. A nebo ideálně z obou stran. Takže část mý terapie, když někdo přijde úplně prvně, tak já vždycky začínám tělem. Jo, to je moje cesta. A pak, když vidím, že ty zátěže ubývají, sken už vypadá hrozně hezky, tak pak se zaměřím na ty emoční věci a jdu víc do té psychosomatické části. A tady mám obrovské množství pomocníků. Hele, typickým propojením třeba těch dvou linií je tady ta sada řídící funkce a látková výměna, kde máš vlastně ampule. Kde je třeba emočně jedlík, typ jedlíka. Jo? Je tady třeba depresivní jedlík, je tu jedlík z nudy, je tu rezignovaný jedlík, ale zároveň... Jaký právě rezignovaný jedlík by mě zajímal? Nebaví ho svět. Tak už jenom jí. Mm. Má vlastně jenom jeden jazyk lásky, třeba jen to jídlo opravdu, jasně, tomu rozumí. A vlastně tadyhle potom máš to se na druhou stranu, máš enzymovou regulaci, máš tu slinivku kvůli sacharidu, máš tu zlepšení schopnosti optimalizace buněčné látkové výměny, je tu i uvolnění zrychlení metabolismu a tady vlastně máš znova ty žlázy z vnitřní sekrecí, je tu hypotalamus, hypofýza a jiný. Takže tadyhle vlastně je to jak ta úroveň buněčná, tak ta úroveň energetická a ta sada prostě se dá použít, zase přes bikom se přenáší ty informace do těla. Takže to je moc fajn a nefunguje to jenom na hubnutí, ale rovnají se tím hormony, zlepšují se tím spolupráce hemisfér, jsou tam klimakterické potíže také a jiné. Takže tady máme jako obrovský spektrum možností. Já jsem přinesla jenom tak jako fragment těch sad, že těch sad existuje strašně moc. Takže každý ten terapeut si podle své cesty, jak s tím bikomem jde, tak si vlastně zvolí, jestli třeba půjde víc tou cestou těla nebo víc tou cestou mysli a emocí, tak si vlastně podle toho ty sady prostě koupí a pracuje s nima. Já jsem někdy loňský rok, možná už předloňský, protože vlastně Bikom má svou doškolovací celou soustavu, za kterým stojí Honza Rychnovský. A vlastně terapeuti mají obrovskou možnost se vzdělávat a je to jeden z nejlepších jako systémů asi možná i tady v Evropě, protože opravdu je nás hodně a scházíme se na těch seminářích. A jezdí sem přednášet i z okolních států. A mě oslovila právě doktorka Jila Maki, to je Peršanka, která studovala v Iránu ve své mateřské zemi a pak za takových pohodnutých okolností musela utéct přes Turecko a teď žije v Německu už jako hodně dlouho. Má ordinaci molekulární doktorky a praktický lékaři v Datelnu a ta jezdí nám přednášet právě svoji cestu. A ona má tu práci právě jak na té úrovni těla buňky, protože je klasický lékař, tak potom má obrovskou vědomou mysl a pracuje velmi, velmi s tím energetickým tělem. A já, když jsem přijela do Prahy na ten její seminář, tak jsem se asi po hodině rozbrečela, protože ona vlastně, tím, jak jsme asi možná stejně začínali, tak tu terapii má velmi podobnou tu, kterou já jsem si vybrala z toho, když mi školili. A právě mě tam u ní zaujala ta terapie epifýzy. Jo, takže epifýza je vlastně taková malá fazole mezi dvouma hemisférama v mozku a ta epifýza má takovou jednu, možná, nechci říct, že to je nevýhoda, ale všechno se děje, jak má, ale ona vlastně není chráněná hematoencefalickou bariérou v mozku. Tím pádem se k té epifýze dostávají všechny škodliviny, jo, to znamená, proto třeba nespíme, když máme nějaký infekt, protože ty toxiny lítají přes krevní a lymfatický systém v celém těle.
A ta epifýza má medicínsky jako funkci, že ti rovná cirkadiální rytmy. Když přeletíš kontinent, tak ona je zmílená trochu, takže ona vyrovnává ty ledčeky, když prostě tak to tělo to prostě vyrovnává přes tu epifýzu a vylučuje spánkový hormon melatonin. Takže to je funkce medicínská. Tak no a teď ta druhá. Takže tam vlastně přes tu epifýzu ona ti určuje, taktuje střevní tvorbu střevního mikrobiomu. Mm-hmm. To je neskutečný. Jo? Takže ti má vliv vlastně na veškerou imunitu, protože v tom střevě to je alfa omega 80% imunity těla. A ty se musíš srovnat s rytmem země. To jsou Schumannovo pozitivní frekvence 7,83 Hz. A ta epifýza je ta, která se s tím rovná. Takže proto, když se nesrovnáme, ta epifýza z nějakého důvodu nemůže nebo má nějaké informace špatné z prostředí, negativní, tak ona nefunguje a potom máme třeba vysoký tlak nebo migrénu, prostě nedokážeme se s tím rytmem země jako sladit. Takže to je ta funkce vlastně dolů a ta funkce nahoru, tak epifýza nám zaručuje vlastně víru, vědomí, víru v dobro, napojení na boží moudrost, na vesmír, na kosmos, na hvězdy, jak si kdo chce. Jo, a takže ta epifýza má vlastně to jemnohmotné ošetření, které ona vlastně nabídla do té sítě bikomáků po celém světě, tak je založené na tom, že se detoxikuje ta epifýza, regenerují se buňky, je to obrovský odblokátor třeba na tkáňových frekvencích, na tkáňových strukturách, protože třeba máš i mikrojizvy pod častých angínách nebo perforace bubínku. Takže i tohle je součástí té terapie epifýzy. A vlastně se otvírají i vylučovací orgány, aby to, co řekneme, aby tam už nebylo, tak někudy musí odejít třeba ty toxiny, tak se otvírá lymfa, ledviny, játra. Takže tam je i podpora vylučovacích orgánů a jsou tam i antišokové terapie. Přesně tě v životě třeba může stát, že ten šok zažiješ a když s ním jdeš v tom baťušku, tak to není ono. No, takže i tohle je tam součástí a ta její kostra vlastně, nebo cesta, kterou ona ten bikom zapíná, je stejný jako já, tak jsme se jako fakt pak potkali ještě víckrát a teď naposled na 60. kongresu ve Firstenfeldu u Mnichova, kde nás bylo asi skoro 1000. Honza Rychnovský nám zařídil setkání 30 terapeutů jako výpravy z České republiky. A co bylo naprosto fascinující, jsme se neviděli 5 let v lockdownu, takže teď to bylo naživo. Byl to krásný kongresový sál v takovým klidným prostředí, vedle byl klášter. To fakt nádhera. A vidíš tam terapeuty z celého světa, všichni mají společně to, co ty. Jdou tou cestou pomoci tím druhým. To bylo fakt až do slz. A co bylo moc fajn, tak Honza zařídil, že nám to tlumočili do češtiny. Takže my jsme na vstupu dostali český skripta, dostali jsme sluchátko a na uvítací obrazovce to bylo napsáno anglicky, česky a německy. To je hezký. Takže opravdu bikomáků v České republice a na Slovensku je strašná spousta. Je to hodně dobře, protože potřebujeme pomáhat teď v této době po covidové, kdy ta imunita u těch lidí není nic moc. No. Držíme si díl škodlivé informace bakterií, virů. Takže klientela je obrovská. No. Naštěstí vás je taky dost. A je na koho se opravdu obrátit. Ano, mám spousty kolegů výborných, každý má svou cestu, ale věřte, že v základu jdeme všichni jednou linií, jenom ty odbočky nebo barvy té cesty můžou být jiný, ale vždycky dojdeme nebo jdeme do stejného cíle, jako všechny metody celostní alternativní medicíny, cokoliv, takže právě takhle to je, no. Jedni, prosím tě, ještě pro zhrnutí. Tohle ten přístroj vlastně dokáže vyhodnotit na základě frekvencí problémy toho člověka a asi je rozdělí do těch nejzávažnějších až po ty nejméně závažný a tím asi začne. Ano, ano. Když najde tu nejzávažnější, ten středobod, dejme tomu na úrovni jemnohmotného těla nebo jednohmotných těl, třeba na úrovni mentálu nebo emocí, tak vlastně vyhodnotí,
i tu formu terapie? Ano, ano, on nás vlastně nasměruje na tu cestu, kde máme programy přesně na to. Takže ten terapeut si může vybrat a přímo řekne, tak hele, to je tady a tady máš jako balíček programů, těch je fakt obrovská spousta a ještě se a to všechno je nahraný v tom přístroji. Jo, ty programy to všechno, co tady my vidíme, je tam nahraný. Ano, a plus ještě to máme vlastně v ampulích, takže tady je třeba jako zdravá frekvence, třeba když se tam podívám, tak je tam třeba zdravá frekvence, tady je třeba detoxikace jater, první krok, když tam dáš tečku, tak je tam bradavice, jo, prostě je tady spousta programů, který můžeš použít, jo, a jsou tam i právě ty meridiánové programy, to jsou ty toky kolem v tom energetickém těle, kde když vlastně tam dáš ten meridiánový program, tak on je jako úžasně účinný, protože nejdeš jenom na jedno místo, ale na celou tu cestu. Jo? A vlastně pak křížení těch meridiánů, čakry, tak zase, když dáš čakra terapii, tak zase ovlivníš i víc těch tělesních orgánů. Jo? Cílíš na to. Takže třeba, když uděláš, když máš třeba cukrovku, tak tam k tomu můžeš dát tu čakru solar plexu, nebo tady i žlutou barvu máme. Mně se i stalo ve své praxi jednou, když tady mám ty barvy, tak tady ta žlutá barva mi vlastně vytanula na mysli, co jsem řešila. Chodil ke mně docela dlouho. Ne vždycky ten výsledek je jako hned, i když bych to moc chtěla a někdy se to stane, ten zázrak, že to je hned. Tak chodil pán a měl velký arytmie a vlastně jako jsme šli s tou cestou medicíny a bylo to jako hodně složitý a nic mu vlastně nepomáhalo, furt se ty arytmie objevovaly, už byl po nějakých zákrocích na srdce a furt nic. A teď mě měl jako takovou poslední instanci, víš, tak to na tebe tak zatlačí najednou ten vesmír. No a jednou tam takhle přišel, běžel do schodu a říkal, teď to mám, teď mi rychle jako udělejte to testování. A já mám takhle vedle sebe, mám takový obraz, který kreslila jedna z mých dcer a tam byla žlutá barva a prostě takovej krásnej žlutej prostě střed a okolo byly zase barvy duhy a já to tam mám, protože se mně to hrozně líbilo, protože ona to nakreslila, že byla malá. On se na to kouk a řekl, no ale teď je to úplně strašný. No a teď já jsem si říkala, tak dobře, tak pojďme to probrat. A on říkal, no já když jsem se kouk na ten obraz, tak to bylo úplně nejhorší. A já říkám, vy jste se ale kouk na žlutou barvu. A on úplně strnul a říká, ano, já jsem se v 7 letech s rodičema vyboural ve žlutém autě. A já mám prostě nějaký návrat v té mysli a najednou se mu to celý vybavilo, tak jsme si chvilku povídali. Já jsem pak vzala žlutou barvu, trčala jsem jí do bykomu a je po arytmích. To je nevěřitelné. Takže to je takový příklad. To bylo silně psychosomatický. Ano, ano. Na základě nějakého traumatu. On říká, že se mu dělá blbě, když je sluníčko právě, že to bylo takový jako zase ta žlutá barva toho slunce, když bylo hezky. Měl vlastně fobii na žlutou, díky tomu traumatu. No, to je nevřitelné. A tak jsme to spolu probrali a fajn, to skončilo to perfektně. No, tak je. Čili je nesmírně nutný, i aby ten terapeut byl i citlivý, intuitivní, vnímavý, že? Není to jenom o té technologii, ale je to... Je to o tom, i kdo toho sedí. Intuici, no. Že jo? A my... že jsi z toho všimla, že prostě tam je spojitost se šlutou. Je to tak a právě máme různé metody, jak si tu cestu vědomou prostě pořád zlepšovat a jít prostě tou intuicí a být ve víře a v pomoci. Takže mám různé metody, takže používám rodinné konstelace i třeba pro sebe sama nebo genový klíče Richarda Rada. Studuju právě kontemplační kruh. Setkáváme se s terapeuty, kteří to chtějí šířit dál v České republice. Takže to je taky jedna ze samostudia, protože ta knížka vlastně živoucí text. No a pak všechny možné, co si dovedeš představit, tak vlastně všechny ty metody, třeba
Teď mě napadá třeba nějaká yoga, vidíš, i tělesný, takže i to tě vede vlastně k tomu zvyšování vědomí. No a pak ta terapie té epifýzy. Takže vlastně, když tomu člověku tu epifýzu dám, byť třeba pracuju s nespalostí, tak on mi někdy řekne, hele, já ten svět vidím jinak. Nebo já už jsem z té práce odešel, protože už jsem toho po 7 letech měl strašně dost. Jo, že prostě přijde na to, kudy má jít v tom životě, nebo kde je ten jeho životní úkol, nebo různý věci, které mu škodí, tak třeba konečně přestane jíst jídlo, které je pro něj alergenní a tak. Takže mám takový jako zpětný vazby. No. Ještě mi řekni, třeba často nestačí ta jedna terapie, to jedno působení přístroje. Ten přístroj taky nahrává potom třeba na destičku, na štítek, ano. Na cokoliv. Můžeme nahrát frekvence působení. Celá ta terapie se může fixovat právě do médií, takže buď tady do bikom kapek, nebo to jsou minerály, které se dají užívat. Je to slaná, přečištěná voda z utahu z jezera, speciálně drží biorezonanci. Pak je tady bikomový olej, zase speciální, to hodně používám u miminek. To se vtírá do nožiček, do ručiček nebo u těhotnej holek. A pak je nejoblíbenější, je tady ten čip, který se vlastně lepí na tělo, anebo s ním jenom spí ten klient. Někdy ho dávám jenom do lůžka, podle toho, jak je citlivý. Takže to jsou vlastně bikom čipy, takhle originál vlastně. A ještě jsou čipy, které mám docela oblíbený poslední dobou, a to je biorezonanční čip minerály. A tam je vlastně z jedné strany vyzařuje ta rezonance, která se nahrává, a tady vlastně jsou ty kameny, které to kryjou. A když mají třeba někdo má 2 čipy, protože má třeba nějaký akutní úraz, tak je to i fajn, že se odliší, oni ví, na co je který. A ten čip se dává tady vlastně do bikomu a tam je celou tu dobu té terapie a pak si ho klient odnáší domů. A nebo se zase do bikomu právě vkládají tady do speciálního pohárku, se tam vloží to médium, na který se to nahraje, on si ho zase nese domů. Jo? Mm-hmm. Takže se to fixuje a detoxikuju tak za 2 až 3 terapie. To taky záleží podle toho, co v tom těle najdem za rušivé informace. A potom vlastně se třeba domluvíme, že ta potíž už odejde, nebolí koleno, není ekzém, není akné, nebo akné je lepší, prostě různě. A potom se domluvíme na frekvenci terapii. Hodně klientů chodí na preventivní terapie jednou ročně. Jo, takže se potkávám už třeba 10-11 let s někým i s rodinami. A nebo zase naopak, když je zlé, tak zavolají a koukneme se, jak pomoct. No. Ono je to velmi dobrý, že ten přístroj vlastně nás celý proskenuje a najde něco, co třeba klasická medicína hned nenajde. Ano. Že by to stálo hodně vyšetření a tak. No, a že to je za pár korun. Je to v době, kdy je ten systém přetížený opravdu. Ano. Jedna z věcí je taky přetížen a to je dobře. Protože můžeme prostě pomáhat a i šíříme to, že ten přístroj je velmi, velmi účinný. Když se mi zeptá začínající terapeut, jak to, tak já řeknu, tak zaprvé já jsem ten zázrak poznala na vlastní rodině, takže jsem měla takovou prostě první důkaz, jo, protože dcera měla chronický zánět ledvin a bikom jí během měsíce to vlastně vyřešil a když jsem volala na výsledky, tak pan doktor řekl, paní magistro, imunita udělala svý, dcera je v pořádku, tak přijďte až při potíží. Takže to byla vlastně nějaký první kontakt s bikomem tady s ním a takže jsem si vlastně na to takhle sáhla. A tak jsem věděla, že to je blízko té medicíně a šla jsem touhle cestou. No. Už je to vlastně od roku 2011 jsem s bikomem. No. Kloubila jsem to s farmací. To je stará láska. To je automatická pračka, bikom a sušička. Nejlepší přístroj. A možná ještě myčka na nádobí. Myčka také, ano. Ale to opravdu bez bikomu ani ránu. No.
A vlastně jsem se rozhodla už jít tou cestou Bikomu, že ta lékárna v roce 2019 už byla pro mě jako fakt přetěžující, tak jsem se rozhodla jít cestou rezonance, ale farmacii mám pořád ráda, furt jsem ve spojení s těma nejnovějšíma poznatkama a i se vzdělávám a občas prostě chodím do lékárny k mé kamarádce magistře Renatě Kůrkový, která vlastně tu farmacii dělá, taky dělá Bikom a dělá tu farmacii trošku ještě jinak, spousty homeopatii a Schisslerovy soli a pilinky a takže super. Takže tam, když si chci čuchnout, jak lékárna voní, tak jdu k ní. Tak ona, ta kombinace je vlastně úplně ideální. Být otevřený, jak to je klasický. A víte, víš, co by mě zajímalo, jestli přístroj nabízí, i když třeba je ten problém hodně velký a hodně je to o těle, jestli nabízí i klasickou medicínu. Ano, tam právě. Třeba antibiotika, jestli nabídne, nebo ta. Jo, ano, přesně. Tak tam ti řekne, že už to nezvládneš tou rezonancí a že potřebuješ jít cestou medicíny. A já mám teď takovou krásnou kazuistiku. Můj bratr mi poslal spolupracovníka, že tři měsíce už je mu hodně špatně a i byl u lékaře, ale furt se na nic nemohl přijít. A já jsem mu udělala test a poslala jsem ho na kardiologii, protože byl opravdu špatný a ukázalo mi to srdce. A on mi večer volal, že už je na kapačkách a že strašně moc mi děkoval, že se opravdu ten infarkt blížil. Takže už je po zákroku na srdci a přežil to, no. Mm-hmm. A teď jde na terapii odvykání kouření. Takže se s ním uvidím teďko za chvilku, asi za 14 dnů. To dokáže i různé odvykací kůry? Ano, děláme vlastně de facto všechny mýma rukama. Třeba i drogy a i drogy, no. To no a víš, Alžbětko, tam já jsem potom ráda, když oni kouří 60 denně, tak já je chválím, protože třeba přijdou s nějakou vlastně závislostí třeba na drogách a když mi začne kouřit, tak já, no to je krásný, ty už jenom kouříš. Jak je všechno v tom životě relativní. Ale když vydrží, tak to je potom i bez těch cigaret. Ano, když vydrží, tak je to i bez těch cigaret. Já mám i závislost třeba na cukru, takže tam se dává čokoláda na vstup a cukr, kostka cukru a je tam přesně program a udělá se vlastně alergie taková, nebo ta informace je o tom, že to tělo to nechce prostě, jo. A vlastně princip tý... Odmítá potom ten cukr. Ano, princip té terapie to je, to že... Bude o to velký zájem, ale prosím tě, pozor na to. Mám kolegy, jsme připraveni, protože o té první vlně to bylo. Jsi taky program na odmítání cukru a hodně jídla, tak počkej, vás stráhaj teďko v lidi. No, já právě dělám takový ty, bych řekla, že mýma rukama projdou lidi, kteří třeba dost nemají diagnózu, jo, takže je nasměruju a to je moc krásná práce, ale spousta mých kolegů vlastně mají každý nějakou cestu a kapacitu taky, jo, že to hubnutí hodně děláme, ekzemy a různé jiné věci a padání vlasů taky samozřejmě, jo, protože to je teďko fenomén po tom covidu. A tam vlastně děláš alergii, to znamená, že ten cigaretový kouř vlastně ti vytváří až takové jako na zvracení, to znamená, že tě ta cigareta nechutná, takže to je vlastně princip a 3 dny se teda fakt musí vydržet, protože tam přichází ještě potom ta mentální, kromě závislost v tom, že vlastně máš tu pauzu a ta ruka, že jo, tak doporučuju propisku a cokoliv, dělat si ty pauzy, nebo třeba tyčinka, jíst tyčinku a když to ty 3 dny vydrží, tak pak už ta hlava je v pořádku. Jo? A taky mi to párkrát ty klienti, kdy mi volali, já jsem to nemohl vydržet, ale pak opravdu nastal ten zlom a je tam 95% až 98% účinnost. A s alkoholem taky dobře funguje. Tam zase dáváme to, co jim chutná do vstupu, to je stejný. A na ten cukr to funguje. No, až tam třeba dám konkrétní čokoládu, tak já mám teď od všech možných značek, protože se mi stalo, že jsem tam dala jednu. Jako třeba jenom bílku. No. On pak se pustil do Orionu. Jo, přesně to se stalo.
Takže to teď to teď mám kostičky ze všech možných. Takže teď tam dávám, protože zase, že jo, jinou frekvenci má tahle značka a druhou má ta druhá. Jo? Takže, tam musí jít pořád na škále čokoláda. No, tam se potom konkrétně dá, na čem ujíždí. Jo? Jo, takže i je tam někdy legrace dost často. Já jsem ráda tam v radosti a i když třeba řešíme opravdu někdy složitý věci, tak vždycky tam ta radost. A ta pozitivita je strašně důležitá. Určitě. Jako co stejně to musíme projít tu cestu. Určitě. A mám svobodu, buď u toho budu brečet a bát se, anebo se tomu postavím a nechám ty emoce projít, přijmu je a budu věřit v to. Mm-hmm. V to světlo, že jo, který... Máš třeba i klienti, kteří přijdou s tím, že mají problémové vztahy, partnerské vztahy a čekají od bykomu, že jim pomůže? No, také. Tam máme ty psychosomatické linie, že vlastně stojí na rozcestí a nedokážou vědět, kam mají jít. A ten vztahový problém se hodně pozná na tradiční čínské medicíny, na elementu vody, protože oni mají většinou slabé ledviny, močový měchýř, pohlavní ústrojí, mají rýmu, přebrečí nosem, mají problémy ze zuby, pač toho obecně mají plný zuby, takže tam většinou najdeme ten element a pak pracujeme konkrétně s tím, protože existuje i psychosomatická sada, kde je třeba problém stín po předcích, linie otec, linie matka. Jo? A tam já právě přes ty aminokyseliny si dělám jak ten metabolický, jak tu buňku tělesnou, tak tam potom přes tu aminokyselinu můžu dát i třeba nějaké téma. Takže když bych mu třeba dala genový klíč 55, tak je to téma svobody, jo? Nebo genový klíč 35, to jsou červí díry a zázraky, aminokyselina tryptofan, to je zase prekurzor serotonínu, vidíš, jako to je průvaz. A vlastně to je taková milost ve hmotě, že co si budeš přát, tak můžeš mít zkratku. Nemusí to trvat 7 let, trvá to třeba 2-3 měsíce. Jo. To by si mohla nahrát teď všem. Snažím se tam každému vždycky něco nevpašovat. Oni to moc dobře ví, tak třeba nabídnu a řeknu, já ti tam dám tohle téma, to se váže třeba po té linii, té linie třeba matky a najednou se to jakoby vygumuje, protože oni vidí, jak jdou a nevidí to okolo, že to vlastně je špatně. Jo? Takže ten bykom jim vlastně popíše, že buď jsou vidět pro ty ostatní, že jaký někdy nejsou vidět, protože prostě vidět nechtějí být, jo? Že se nepetne sebevědomí nebo si nedokážou vymezit, říct, co chtějí, tak to radši udělám, tak. No a jak když pustím ten bykon, tak ta informace způsobí, že oni najednou to vidějí, vidí ten mustr, kterým jednají stejně jako mamka, taťka, vidí, co se v té rodině dělo, jaký si nesou ty programy, no a ten program s tím můžu pracovat, protože to je zase informace. A když tam dám informaci, pojď to trochu změnit, jak dokážeš, jak chceš, tak on potom zjistí, že třeba žije v toxickém vztahu nebo že v práci je zneužívaný, jo, po všech možných stránkách někdy, bohužel. No, takže potom ten dotyčný, já jsem takový průvodce, jako když jdeš s někým na Mount Everest. Já mám syna, který mi přišel do života, jsem hrozně vděčná, to je horolezec. A on vlastně, když jdou nahoru, tak jdou většinou ve dvou a na bykomu ten terapeut je taky ten průvodce a vlastně ty tam toho dotyčného odvedeš, on si to projde tu cestu celou sám, ale ty mu neseš třeba jenom baťoch a ukazuješ, kudy jít. Takže to je vlastně bykomová terapie, no. Takže to... Moc děkujeme za takové terapie. A děkujeme tobě. Já taky moc děkuju za pozvání. Ty jsi takový náš průvodce. A děkuju za to, že jsem mohla prezentovat tu krásnou práci. Je to opravdu krásná a záslužná práce. Je to služba. Ano. A takový poslání, opravdu to tak člověk chápe, i že ne, že ho to baví, je to hra. Jo? Takže i to, že si hraješ, tak seš vlastně v dobré energii čakry solaru plexu. A říkám si, až to nebude hra, tak třeba už ta moje služba skončí, ale zatím ne.
Zatím si hraju, zatím. To není ani práce, je to taková hra. No. To je radost, viď? Je to radost, no. Mm-hmm. Pomáhat lidem. Je to radost, když máš ty zpětné vazby, tak to vždycky, víš, znáš ten den, kdy už to není ono, už ta energie jde dolů a najednou tě někdo zavolá, že třeba čeká mimino, nebo já jsem na těch kapačkách, měla jste pravdu, nebo jste mi řekla, že to nebude tak nejhorší a fakt to nejhorší není, já jsem de facto zdravej, tak to je úplně. Ještě taková malá poznámka, takže i dokáže pomáhat s oploněním ten přístroj. Také máme cesty, jak pomoct, no, většinou. Většinou zatím je třeba i nějaká alergie, jsou tam různé věci, tam je multifunkční příčina, to se vždycky musí vytestovat. A většinou emoční vrstva taky hodně. A pak to mimino přijde. Ono vždycky přijde ve správný čas, takže akorát vlastně je to tak, že si tě najdou ve správný čas a ten zázrak zrození pár jich mám, no. To je krásný. Jo, teď mi psala moje kamarádka tady z Prahy. Mám konečně první miminko. Mm. Tak to je i jako teď to sdílím s radostí, ty úspěchy těch terapeutů, protože dřív jsem se s nima tolika nepotkávala a teď jak mají možnost, máme možnost i vidět, jak pracují v Blovicích jako prakticky, tak se setkáváme s terapeuty celé republiky i ze Slovenska, když oni to ke mně mají teda daleko, ale také mám jako kamarády tam a spolupracovníky a víc sdílíme, no. To je hrozně hezký. Takže to, tak si na to, jako někdy na to jsem říkám, tak mám jsem tady tak jako sama a pak říkám, ne, to neříkej, protože nejseš sama, je nás strašně moc a jsme v síti a jsme v takové synarchii, no. To je dobře, že spolupracujete, že? Jo, všechno, nic není tajného, všechny programy sdílíme, vlastně přes ty doškolování a když vlastně něco mě přišlo do života jako aminokyseliny, tak je nazdílím se všemi a když je ta cesta pro ně schůdná nebo je osloví, tak můžou tou cestou jít a je to zase jeden směr a těch je tolik, takže si každý vybere a je mu v tom potom dobře, protože se v tom cítí dobře a má záměr a ten záměr je velmi důležitý u toho terapeuta, když u těch přístrojů sedí. Protože já mám záměr a tím pádem jsem v kvantovém poli. A nemůže to dopadnout špatně. Když by to takhle bylo mezi všemi, jako u všech oborů, jo. Že by se navzájem pomáhali, podporovali se. Je to, poznala jsem to i v komunitě genových klíčů Richarda Rada po celém světě a tady je to taky tak. Jo? Takže vlastně jsme v síti, žádná hierarchie tam není, sdílíme. No, to mě hrozně baví. Takže někdy v té síti se někdo cvakne víc, svítí a zase třeba se může i vypnout a čerpá z toho světla těch ostatních, protože ten život je nahoru dolů, že jo? To je yin yang, minus plus, ale ta rezonanční vlna taky jde takhle, to je v pořádku. Samozřejmě. Když jsme dole, tak jsme zapomenou, že jde nahoru. Přesně tak to je, ano. Je to tak. A já jsem, to není moje věta, ale hrozně to se mnou teďko v lednu a v únoru zarezonovalo, že největší mystik je ten, který dokáže udržet jiskřičku světla i v dobách temna. Kdy je tma, kdy je mínus v životě, kdy to není úplně jednoduchý, tak jsem si vizualizovala i to světlo prostě. No. Janí, moc ti děkujeme. Co k tomu dodat? Asi, že přejeme všem co nejvíc zdraví, stále budete mít práci, ale... Preventivní. Výborně. Tak, takže raději prevenci. Ano, raději prevenci než průšvy. Děkujeme moc. Já taky moc děkuju, měj se krásně. Taky.